krásní lidé. Ahoj. Ahoj. Ahoj, moji krásní lidé. Doufám, že se máte dobře. Doufám, že se máte dobře. Doufám, že se máte dobře. Vítejte u dalšího a s m r videa. Dnes budu používat triggery, které možná znáte, možná neznáte. Které možná znáte nebo neznáte. Jsou to věci, které nyní používám nejčastěji ve svém denním životě. Jak někteří víte, možná jsem se o tom zmiňovala. Nastoupila jsem na pedagogickou praxi. A chodím učit do základní školy. A za týden půjdu na střední školu. A jediné, co vlastně teď dělám, je, že v týdnu jdu do školy. Každý den jsem tam celé dopoledne a učím. Když přijdu domů, zapíšu si svůj den do pedagogického deníku, který budu odevzdávat u státnic. Zapíšu si, co se mi povedlo, nepovedlo, co bych měla zlepšit ve výuce. A jdu se chystat na další den, udělat si přípravy, které mi zabírají 3 až 4 hodiny, ale minimálně 3 hodiny každá příprava. A já učím dva předměty, češtinu a angličtinu, každý den. Takže na každý den mám minimálně 2 přípravy. To znamená asi tak 6 hodin práce. Takže je to opravdu náročné. Ale snažím se to brát pozitivně. Docela mě to baví. Ale abych tady jenom nepovídala jen o sobě. Dnes teda budu používat triky, které teď denně používám. A doufám, že se vám video bude líbit. Budu ráda, když dáte like nebo mi napíšete komentář. A nebo můžete dát i odběr, záleží na vás. Já budu jedině ráda. Tak jo, bez dalšího okecávání. Jdeme na to. První trigger, bez kterého se neobejdu. Je sešit.
do sešitu si zapisuju všechny reflexe, všechny odezvy po odučených hodinách a píšu si poznámky a stručné přípravy na další dny. Proto potřebuji sešit nejlépe linkovaný. A já mám ráda, když mají sešity pevné desky. Takže tenhle je naprosto ideální. Má opravdu dostatečný počet stran. A je kroužkový. Kroužkový, tím pádem je praktický. Já preferuji kroužkové sešity. Sešit mám u sebe pořád, v tašce. A když přijdu domů, tak ho otevřu a přečtu si vše, co jsem si zapsala. A zapíšu si to do deníku, který si vedu online. Sešit. Sešit. Ještě jedna věc, která je na tomto sešitě zajímavá. Má nějakou funkci. Která, když si stáhnete aplikaci do telefonu,
z vlastních poznámek. Naskenujete stránku nějakými speciálními fixy. Uložíte si. Naskenujete stránku nějakým speciálním skenerem. Uložíte si to. A můžete to mít všechno v telefonu. Když úplně nechápu, komu by se tohle hodilo, když existují aplikace na poznámky. Kdybych tohle chtěla, tak si radši koupím jako tablet. A mám poznámky všude. Takže nevím. Upřímně s tím zkušenost nemám. Vím, že existují sešity, do kterých, když píšete, tak mají speciální papír a máte to propojené s aplikací a přepisuje se vám to rovnou i do té aplikace. Takový duální sešit, řekněme. Ale taky tomu úplně nerozumím. Já jsem ten typ člověka, který využívá sešit na psaní rychlých poznámek a tablet, když si je potřebuju udělat esteticky hezké a pak se z nich učíme z tabletu. Ale papír je moje první volba na rychle psané poznámky. A taky, když se učím na něco důležitého, třeba na státnice, tak naučím se klasicky z tabletu, z materiálů, které mám. A pak si přepisuji vše, co si pamatuju na papír. Říká se tomu blurting, myslím. Blurting. A takhle se učím. Tak jo. To byl sešit. Druhý trigger jsou kancelářské sponky. Kancelářské sponky. Tyto sponky jsou teď moje druhá ruka, řekněme, protože tisknu velké množství materiálu do školy, tisknu si přípravy a tisknu si hodně věcí a potřebuji je mít dané dohromady a uspořádané a na to potřebuji právě kancelářské svorky. Jsem ráda, že jsem našla takhle hezky barevné
Kancelářské sponky. Kancelářské sponky. Kancelářské sponky, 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 sponky. Je naprosto šílené, kolik papíru za týden vyprodukuju a použiju. Je to naprosto strašné, když dětem tisknu materiály. Nebo pro sebe, když tisknu materiály, to je naprosto děsivý. Děsivý to je. No, ale je to potřeba. Je to potřeba, je to potřeba, je to potřeba. Další trigger, který u mě už asi znáte, už jsem ho párkrát použila. Je to můj tablet. Je to můj tablet. Je to můj tablet. Je to můj tablet. S tužkou. S tužkou. S tužkou. Tablet mám už několik let. Asi 5 let možná. To míň, možná 4 roky. 4 roky. Je to Lenovo, není to iPad. I když bych si iPad ráda pořídila. Jelikož se mi zdá, že má nejlepší jako organizování a aplikace na psaní poznámek. A hlavně má funkci Scribble, tedy přepisování psaného písma do fontu. Ale tenhle tablet taky není špatný. K tomu, k čemu ho používám, mi naprosto vyhovuje. A nejpoužívanějšími aplikacemi jsou Note Shelf. To je moje aplikace na poznámky. Note Shelf. Note Shelf. Note Shelf. A Google Dokumenty. Google Dokumenty. Google Dokumenty. Google Dokumenty. Mám tam pár her, ale moc je nehraju. Mám tam nějaké sudoku. A potom Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends. To je takové moje guilty pleasure. Že každý
večer musím splnit tu výzvu, která tam je. Ale to je tak všechno, na co ho používám. Na plánování mám kalendář. Všechno mám v té aplikaci Noteshelf. Ta je naprosto skvělá. Stála mě asi 200, ale je to na celý život. One time payment. Přímě nemám ráda aplikace, za které musíte platit každý měsíc nebo každý rok. Tak to by byl tablet. Další věc, kterou denně používám, obviously, je můj počítač, který ale nebudu tady předvádět jako trigger, protože je dost těžký. Ale u počítače teď sedím, když nejsem ve škole, tak sedím třeba, já nevím, 6 hodin denně. Je to šílený, já vím, ale já s tím nic neudělám, protože dělám přípravy. No. A je to dost otravný. Upřímně nechápu, chápu, proč ty přípravy musím dělat, ale na druhou stranu si říkám, že kdyby jsem si tu přípravu udělala jenom v bodech, co chci přímo udělat, tak to taky funguje, ale škola po nás chce detailní přípravy, takže to mám někdy na 2 stránky. No, je to zábava. Někdy si říkám, na co jsem se to dala. Ale ne, baví mě to. Teď mě víc baví teda čeština. A to jen z toho důvodu, že mám superovou učitelku, která mě provází v té škole. Mám superovou učitelku, která mi teda nechává dost volného místa na moje vlastní experimenty ve třídě. A můžu si tam vyzkoušet různé věci. Můžu dělat různá cvičení, různé aktivity. Kdežto na angličtině mi paní učitelka spíš řekne přesně, co mám udělat. Aktivitku po aktivitě. Co mám udělat v učebnici, co mám udělat, kdy mám co říkat. A to mi trošku vadí, protože bych si taky ráda oskoušela něco jiného. No ale na této škole budu ještě jeden týden, ještě jeden týden a další 2 týdny od příštího pondělí budu na střední škole. A na to se těším. Na to se hodně těším. Už jsem tam byla, takže ty učitele znám. A jsou naprosto bomboví. Jsou naprosto skvělí, nechávají mi volnou ruku. Můžu si dělat, co chci. A je to super. Takže to byly věci, které teď používám každý den. A
používám i jiné věci, ale tyhle ty tři používám nejčastěji. Nejčastěji. Já doufám, že se vám video líbilo. Vím, že triggerů bylo málo, ale tematicky mě to takhle vyhovuje. A pokud máte jakékoliv dotazy, přání, komentáře, neváhejte a napište mi dolů pod video. A můžete dát i like, pokud se vám video líbilo. A pokud se vám video líbilo, můžete dát i odběr. A pokud máte nějaké nápady, napište mi dolů do komentáře a budu se snažit vaše přání splnit. Uvidím, jestli stihnu příští týden vydat nové video. Doufám, že ano. Jak říkám, mám teď opravdu málo času. A jsem ráda, když takhle stihnu něco natočit. Jinak děkuji vám všem za úžasné motivující komentáře. Vím, že minulé video asi nebylo nic moc, ale bylo to přání od jednoho ze sledujících. Ale to nevadí. Vůbec mi to nevadí. Prostě jdeme dál. Já to dělám pro vás. Já tu jsem pro vás. Dělám to pro vás. A jsem ráda, když pod videem vidím aspoň jeden komentář. Takže tak. Tak jo, děkuji vám všem za pozornost a uvidíme se